Dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu World of Warcraft. Dnes se podíváme na raid Trial of the Crusader. Jen co skrotíme šelmy a naportujeme zbytek osazenstva. Ten můj max jmenuje Beldame. Vy pak jdete, nebo jak to máte? Dal jsem akcept. Tam. Na nás musíš kliknout. Přišlo? Okay, tak jsem to vrátil na heroik a spouštíš. Počkej, mu to prase líce. Ano. To chci. Ty tam máš 87. Krásně, to je pěkný. Co 87? Toho mage'a. Aha. Našel dovnútra. No, tak to pusť, Morgy. Počkej, to je normál zas. Heroik. Je tam heroik? Je, můžeš pustit. Welcome, champions. You have heard the call of the Argent Crusade. Tak, stůj vzadu, máš tady dva resy, no. A štít. A dva healy. Myslím, ta bublina je tak slabá. Pojď na mě. Kolik mě dá? 9300 damage jenom. No. Aha, to musím šetřit, to jest. Aha, jo. No. I've seen more worthy challenges in a waste our time, paladin. Tady je Wurst. 3, 2, 1. A tady jsou jedovatí. A tady je to nějak. Tady jsou dva ti hadí. Jak je to s tím pojistným? Že čo? No to ono, že to celkem jedno, že jo? Už jste zabili špatného. Tady se první zabijí ten acid a pak se zabijí. A toto je burst. Já dostávám XP. Dostáváš? Já mám paralýzu. Jo jo. Okay, Trophy of the Crusader. To tě přemře. Můžete na ně to dispelnout? Já ne. Paladin například. Paladin se směje. Jaká zelená socha z něho, co? Taková žlutá, jaký tropi ovtyř. Kurna. Prýšť se hlásí. Ne, to byla první vlna. Akorát jsme to zabili, běž to spustit, hel. Teďka bude... Co to bude? Salt and pepper? Bude černá a bílá? Nevím, je to možný. Teď jsou ještě poslední. PvP jsou až třetí. Teďka bude ten blbiček, ten démon. Jaraxxus? Fakt, že tady ty achievements se nedělal už tak dlouho, že už si ani nepamatuju pořádně. Do příštího týdne Blepík nastuduje. Dneska večer už. Dneska večer už nastuduješ? No, vidíš. Thank you, High Lord. Now, challengers, I will begin the ritual of summoning. When I am done, a fearsome doom guard will appear. Prepare for oblivion. To jsou strašné vykecávačky.
I am Jaraxxus. Zabijte ho. Dark Lord. The Burning Region. Musia byť dve Mistress of Pain Alive. Takže ne, brustit. Tripling gnome! Your arrogance will be your undoing! But I'm in charge, hit me! No jo. Tak ček. Nebijte ho. Už ne. Tam ty talky si jenom. Orky ty můžeš. Ty porty or zbyhýte. Já taky zrcadlo. Rozbít. Počkej, ne, rozbít. Ne, oni musí přijít. Nezabíjajte to. Oni musí přijít dvě. Ještě jedna. No, to je ten portál rozbité. Ne, ještě jedna. Tak ne. No, teď jsou tu dvě, teď můžeme zabít Jaraxxuse. Ano. No, je to tam. Should be a lesson to those of you who dare to dabble in dark magic. Demáte tu bednu. You are victorious and now must face the next challenge. Treacherous alliance dogs. You summon a demon. Teďka by něco jako PvP, jo. Your deaths will be ti na mám tech. Musí být všetci zabitý do odkedy prvý zomre. Počkej, to je ten player mod. Everyone calm down. Compose yourselves. There is no conspiracy at play. The war acted on his own volition. Outside of influences from the Alliance. Bojím se, půjdu u mě. No, ty stojíš vzadu někde a... Já si udělám kostku, zabijte to rychle. Co to pustili? Ne, tady jediný, kdo to může pustit, čeká bokem. The next battle will be against the Argent Crusade's most powerful knights. Only by defeating them will you be deemed worthy. Our honor has been besmirched. They make wild claims and false accusations against us. I demand justice. Allow my champions to fight in place of your knights, Tyrion. We challenge the Horde. Very well. I will allow it. Fight with honor. Fight for the glory of the Alliance heroes. Tady ta banda buzerantů. Takže říkáš zabít je naraz, jo, všechny. Všechny do minuty, no. Takže já jdu sem. Naber jich a postav se nad nimi zabít. Jo, už se snažím. Děkuji. Nemám shadow lock. Tak je naber. Kurva. S fírem, ty vole. Top. Píče s fírem. Ty pičo, zas polymorf, ty vole, chcipni hajzle, zabij. No to není na 25 oči. Aha. Chyba na desinu. Tak, chrbaka hylněte. Great warriors have lost their lives, and for what? The true threat looms ahead. Mám štít, chceš ho? No, to vypadá pěkně. Kdo používá vůbec teďka štít? Šamán, elementál.
Only by working together will you overcome the final challenge. Esto šaman nejde do. Ten má sihu. Most powerful lieutenants. Fearsome Valkyr. Winged harbingers of the Lich King. Okiri. Aha. Do 3 minut posledně musím zemřít. Co to je? Víte si bílou nebo černou? To je... Abys mohl do... S černou biješ bílou a s bílou biješ černou. Tak si vem třeba bílou a zabij černou. A musíme to zabít naraz, takže... Čekám, uhýbáte. No, to myslím, že kuličky snad ani nebudou, ne? Můžem? Já biju bílou s černou kuličkou, ty... Tak, hoďme. Musí zemřít u sebe. Nemusím mít těch jako... Časově. Při sobě, no. We will take on all comers. Kastujte, propadnete se. Ještě že tu není tekačko. Pročo? You have proven yourselves as able-bodied champions of the Argent Crusade. Ještě se ptej. Protože nám udělal ledíček a my jsme se dosekali. Čo? Uvidíš. Stopni si k té truhle doprostřed. You will have your challenge for 25 tých skarabeů preběhlo 30 sekund. Jo, to je nesmíte zabíjet. Nechat. Ne. Musíš jich zabít 25. Preběhlo 30 sekund. Ano, ale on jich vyvolá 10 nebo 12, takže dvakrát, třikrát ho musíš nechat to vyvolat. Ty skaraby. O, CZ Deska Streamers, díky za host. Je to bod vám prvě. Já vím. Ale hostnul jednoho člověka, asi sebe. Aha, už chápem. Blik. Our guests have arrived. Tak, já si ho pulnu. A vy ho nechejte, nebijte ho. No šup. Bude utíkat před těma osnama. Snaž se. Ty kuličky se střelujte, co lítej na vrchu. Za ty se schovává, když jsou ostny. Těma se probíhá, aby to zpomalilo toho. On mě zmrazil. Oh, zales. Jezus karapí. On je bude vyvolávat, jak zaleze. Já ho nechci stáhnout moc. Toto nejsou, no. Ty malé můžete zabít. Ty velké můžete zabít a ti malí musí vylíst, ale... Jako by mohlo zalíst. Submerge 10 sekund. A vy před ním utíkáte. Před kým? Tím bosem, on bude dělat takový osny. Tak, teď bude vyvolávat malé a ostny se schováváte za tím... Za tím bílým. Jo, to bílé vlastně eliminuje ostny. A dívej. Puc. A tady ty malé nechte, nezabijet. Nějaký už zdechl. Nezabijet ty malé. Musí jich být 25 a ty se zabijou naraz. Což jsou tak... Tři vlny. Ne, Morgi dá to tu. Jde si. Počku mě, Morgi. Já mám na sebe štyroch. Já mám jednoho. Jako to musíš tři vlny, ne jednu.
že je stih. No, říkám, dvě, tři vlny. Jak to, jakože takto? Ano. To není na jeden vers. Proč myslíš, že je to tak složité? Pro Votlk. Protože tady stáli healové a drželi to. A byli dva tanci, jeden byl na bose a druhý byl na mobky malé. A on vlastně zalezl buď dvakrát nebo třikrát, to už nevím přesně. Je to možný, ale... A těch koulí tady byl omezený počet, proto už nemáme co sázovat, tak? Ano. Absorb, miss. To je blbý, co? Utíkejte co nejdýl před tím bosem, než ho vtáhnete po ten sníh. Proč? Protože ten sníh vlastně jak se zamrazí, tak on přebude tarče na někoho jinýho. Aha. Třeba na morgy. Na koho to je teraz? Na toho, co táhne ty malé. Čili. No. Počítejte někdo, kolik máte na sobě. Já mám... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak, 6. No, já jich mám docela dost. Já mám 4. 10. Uf, kolik vás je? 3, 6, 7? 7 mám já, no. Morgy? Rátaj to. Kde si umrla? Všetci na Morginu mrtvou. Čekej, všetci dojdou a spočítejte to. Točím kameru, je to nende. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Osmnáct, devatenáct, dvacet, jedna. Vydržte ještě Tak, teďka vylezou další. Tak. Musí to sundat na sníh. To zrychlí. Já taky. No, dobré, pojďme na sebe. To podle mě můžeme zabít. Že? A i s bossem jak vyleze? Nemusíme, však tam stačí zabít. Já vím, ale tak jestli to chceš jako dát s grácí sakum prásk. No jo, tak máme. Master.
Ohoho, jednoruční sekírka, a jaká pěkná. No, hele, to mi můžeš rovnou dát. Ne, ne. Protože já musím jít furt mrtvá. To je skin, který můžu i já. Jo, vlastně. Jedna ručka. Já to potovil, co ještě mělo vymšit. Tuto, tento portal máme zobrat? Počkej, to už je všetko? Ano, to byl last. Palom bohu. Dámy a pánové, děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Bylo to menší prezentace staršího raidu z Wrath of the Lich King. Děkuji za každý koment, like a zase u dalšího videa. Naviděnou.